Hi, I'm Peršin, open workout 14.3 Europe. Region Europe. A říkej, kolik tam je. Jenom to prodíš. Stejně vole, to je. A od spoda, jo, to natoč. Počkej. No asi dolů ještě. Tak, dobré. To si pak vem, jo? A jdi to tam. Jsem to chtěl stopnout. Jde tam vidět, jak ten časovat? Počkej, Jo. Ne, dobrý. Nebo? Jde to vidět v pohodě furt. Tak? Jo. Osnou to. A hlava ti tam nejde. Ale to je ovšem aparatura. To je bus. Jsi byl úplně? 10, 15. 10 litrů a 15 Tak počkej, takže řekni, kde to mám pustit, jo? A udrž pak 5 na 125. Tak jo, tak. Že nechoď pod 5 opakování. Jo, vy jste teď nevím, jo? A tady... 4, 3, 2, Počkej. 3, 2, 1, můžeš. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hlavně no repy kontroluje. On neví totiž. A počítejte. Pojď. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Dobré. tak jdou 1,25 a dejte stovky a 2 půlky. A 15. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Pojď. 11, Brzký 12, tempo. 13, 14, 15. Tak pojď. Pojď. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ještě 5. Pojď. Raz, 2, 3, 4, 5. Tak, teďka jdou ty 2 půlky a dám tam 20 a 1 na půlky. Tak pojede znovu ty 15 metrů a 15, jo? A pojď už. 5, 4, 3, Pojď už na činku. 1 a pojď, ber to. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Pojď ještě. 11, 12, Pěkně. Pojď, Honzi. 13, 14, 15, 16, Pojď, dojedeš to. 17, 18, 19, Pojď. Dobré. Pěkně.
Pojď po 5 vždycky. Pojď. 3, 2, 1, teď. Raz, Pěkně. 2, 3, 4, 5. Dobré. 3, Super. 2, 1. A pojď, Berto. Pojď. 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 3, 2, 1, teď. Pojď, Berto. 6, 7, 8, Pojď. pojď, ještě 2, 9, pojď, 10. Dobré. Pojď, Honzik. Pojď, Přidání. 3, A pojď na to. 1. A pojď. Tak, 11, 12, 13, 14, A ještě jeden. pojď, 15. Dobré. Jsi už za půlkou. Lepší. Už jen 10, už jen 2krát na to. Čas je dobrý. 3, 2, 1, teď. A Berto. Hlavně 5. Pojď. 16, 17, 18, Využij odrazu. pojď, 19, a ještě jeden, 20, Pojď. Dobré. Narovnej to. Tak, jo. poslední 5, pojď, Pojď, vydýchej, vyučepej. Sprav záda a pojď na to. Tak, 3, 2, 1. A pojď, Berto, pojď. Teď. To je ono. A využij to odrazu. 22, 23, Narovnej to. Tak, to je ono. 24, ještě jeden, Pojď, dobrý. Pojď. Tak, super. Je to, Tak. je to. A běž na bednu, bo tam rozhoduje čas. a pojď, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Pojď, už jen 5. Pojď. 11, Pojď, Honzik. 12, 13, 14, A ještě jeden. 15. Pojď, máš minutu. 7 minut, no, tak. Nahoď to, dej 3. Odpočiň a dej další 2 nebo 3 aspoň ještě. 18, 5 a 2,5. 45 sekund. Odraž to hlavně. Pojď, Hned. máš 30 A vteřin. pojď, Tačenko. Pojď, Berto, hned. Pojď, Spevní záda a pojď. tak, 3, 2, 1, teď. Tak, to je ono. Dobré. Pojď. 20 vteřin. A pojď po jednou, hned. 2, 10 sekund. Pojď. 3, 6 sekund. Ještě jeden dáš, pojď, tahej. Pojď. Máš ho tam. Je to. 134. vypínáš? Jo. Pěkně. A tady? To se nejde. To počkat. No vymažu to něčím, že ne?